Dámy a pánové, naším prvním hostem je Iva Pazderková. Měla, Ivo, trošku výhodu, že ty šaty to zakrývají. Druhá věc je, já jsem první chlap na světě, který dělal pukrle, protože jinak to dělají jenom dámy. Tak já jsem jenom chtěla být slušná. Ne, ale udělala jste to krásně. Já musím říct, že jsem měl takový dobrý pocit, že, jo? Že to je takový patřičný, jak si na to antre, na ten úvod. Jak se máte, Ivo? Děkuji za optání, mám se dobře, jenom jsem ty trošičku nervózní. Ne, nebuďte, nebuďte. A to se nespraví samozřejmě tady, ale... Ne, tak vy jste takový nervní typ, že jo? Jo, jsem nervák, neurotik. No to neurotik. Diagnostikovaný. No to je kde kdo, ale vy jste takový nervní, jako pulzující, že jo? Ano. Ale od jak živa, ne? No, ne od jak živa. Já si myslím, že se to změnilo, když mi bylo zhruba 11-12 let a myslím si, že to souvisí s produkcí hormonů v těle. A tam to začalo. Čtěte, jako co se vám dělo s hormonama v té době? No celkem to, co se děje všem v tom věku. Já jsem se v 11-12 velmi uklidnil. Asi mi odešly hormony teda, ale vy myslíte jako pubertu? Myslím pubertu, ano. Jo. No ne, ale tak někdo je takový jaksi impulzivní, nervní, někdo je zas flegmatický, tak to je přirozený pro lidi, že každý je jiný, ale u vás jsem si všiml, že vy i tak jako se sebou se dostáváte do takového jako vznětlivého někdy rozporu, že si nevěříte, nebo to tak zdůrazňujete, ano, že jo? Výrazně prožívám sama se sebou konflikty. A proč? Ale zase výhoda, že když se sama se sebou hádám, tak po každý vyhraju. Jo. Je to tak. Ale mám takový podezření, možná vám křivdím, že máte takový tendence se trochu umenšovat. No to taky souvisí s výškou. S výškou? Mhm. A proč? No protože od jakživa jsem byla zvyklá se ke všem sklánět. No. Protože jinak mi nerozuměli, protože ten zvuk se nese jinak a takhle vrchem. No dobře, ale tak jako máte mindrák z toho, že jste vysoká? Ano, měla jsem mindrák, nebo občas vážně? Mám ještě občas. Pro herečku teda... Tak já o tom něco vím, o vysoké herečka. Jo, což mimochodem je nejsympatičnější. Já jsem odborník na vysoké herečky. A Ivanka lituje všechny, co nemají aspoň 180. A vždycky řekne, prosím, jak je malej člověk, co bys od něj chtěl. Takže tato má obráceně. Ano, a já si s ním moc ráda povídám, protože je jedna z mála, na kterou můžu koukat takhle, je to příjemný. No ale ona to nemá, ona má naopak velmi dobrý pocit z toho, že všichni jako jsou menší, teda že to je jejich problém. Což je mimochodem dobrý způsob, jak se na to dívat. No, ale viděl jsem, že jste měla takový zážitek s tím Facebookem, tam vám lidi nadávali, jak vy jste to vypla, bulvár z toho byl na větvi, nějak. To mě přišlo hrozně legrační, protože pro mě to mělo asi hodnotu tu, že jsem si třeba vyčistila zuby, jako to, že jsem ho vypla. No. Protože jsem ho nepoužívala a vlastně důvod, proč jsem tam vysvětlila, proč ho ruším, je to, že tam přece jenom jsem měla nějaké fanoušky a myslím si, že si zasloužili vědět, proč ho ruším. A tak jsem... Ne, ale oni vám něco tam nadávali, což oni někdy dělají. To je jako trochu nepatřičný na Facebooku zvlášť, protože tam všichni dělají, že jsou přátelé. Ano. Takže já vždycky říkám, seš přítel a takovýhle hnoje, tak končíme. Je to tak. Odchod. Je to tak. No, zablokovat doživotně. Přesně ale, tak, přesně tak. Tak si neříkejme přítel. A říkejme si hnůj nebo něco a pak si tam můžeme dávat. Jako já neříkám, že vás nikdo nemůže kritizovat, ale nemělo by to být. To může samozřejmě, ne. Ale tak to by se pípalo asi, kdybych tady říkala. No to řekněte, my to vypípáme. Jako do chcípni není konstruktivní kritika, že jo? Je v tom vodka. Ne, já se musím napít, mě malinko vyschlo. A druhá věc, co zajímavý je, že když jste řekla tuhle nádhernou větu, hned se mě vybavil Zeman v Anglii zase. Ne, a to máte pravdu, to je jako husný. Ne, mě to rozčilo, mě hlavně rozčilovaly potom ty reakce. Promiňte, já se taky napiju. Protože samozřejmě taková slova já běžně nepoužívám, takže... No ale je to hnusný ale... a druhá věc je, ne tak,
Samozřejmě člověk se nemůže zalíbit nikdy všem. Ne, to je a to je úplně logický a správný, ale prostě není možné, aby se tohle dělo a takové ty argumenty typu si veřejně známá osoba, tak se s tím musíš vyrovnat. Proč? Jo, musíš snášet všechno. Ne, no, tak to vypnu, no, jako svatá vůbec, pravda. Vůbec nechápu proč a hlavně nechápu proč by si to vůbec kdokoliv měl nechat líbit. Jak vy to máte, tak máte ty stand-upy, tu blbou blondýnu, teď tu fidlovačku. Ta televize to je trošku něco jiného, to je takový zvláštní svět, ale třeba to hraní v tom repertoárovém divadle a k tomu ještě ty stand-upy, to je docela záběr, ne? Je to docela. A ještě televize. Televize, do toho já teď mám pro vás dárek. Teď dělá to každý, tak já se za to nebudu stydět. To se nestydá. Jsem dosla své nové CD. To jste hodná. A to jsou písničky? Ano. No ne, jestli tam třeba není video, že? Ne, bohužel ne, ale já ve volném čase skládám hudbu a píšu texty a pak... A vy teda nemáte pořád všeho dost a ještě rozšiřujete jako... No. To portfolio těch vlastních činností. Přesně, tak to už je druhá placka, jak my muzikanti říkáme. No ale vy zpíváte dobře, to je pravda. Tak zpívám ráda. Zpívám to já ráda. Taky, ale to jako celkem nehraje žádnou roli v tom, jak zpívám, ale... No ne, takže vy nemáte, to jste takový jako agilní člověk strašně. No v něčem, ale já jsem vlastně hrozně líná, fakt brutálně líná. Jak líná, no tak blbá blondýna, fidlovačka, televize, CDčka, jak líná. No, protože mě to jako nechce všecko dělat takhle zároveň. No zároveň ale ne. Musím. Proč musíte, no nemusíte, pudí vás to. Baví, ano. Baví a pudí, jakože to chcete, no tak. No. Pudí. Teď máte nějaký nový vztah, že? Ano. Jako už regulérku? Je to taková standardka, regulérka. mám pocit, že by tam mohly být i nějaké pětiletky, ale... Jo, samozřejmě. Že by se to mohlo jako natáhnout malinko. Tak teď dáváme dovolenou, tak uvidíme. Důležitý je, jestli se cítíte šťastná v té práci a v tom vztahu, tak z toho něco třeba vzejde. Mm-hmm. Taky já nevím, jestli jste už slyšela o tom, jak muži ztrácejí plodnost. Slyšela, proto mám mladšího partnera. O kolik je mladší? Ježi, to jsem... No, nebude rád, že to říkám. No ne, tak plus mínus. Tak 5 let to je? To nevím, tak moc ještě na to. No, oni to... jsou vymlácený, pak už jako zhruba. To je pravda. To je takhle, pravda. Čím je mladší, tím je vymlácenější. Jak to? No, my jsme poslední, co ještě jako... Ježišmarja. No. Dneska se těhotenství oslavuje jako hlavně u toho chlapa. Počkejte, takže já bych vlastně měla dělat úplně opačný systém. No, já bych měla někoho... Dobrýho, starýho, plodnýho. Klasika. Klasika. Tohle jsou ty mladý, tam se to počítá, jak se jezdí na ty vyšetření a... Ty džíny a ty a... No to ne, džíny, a... to už to jenom dozatluče. No, a tak... hormony ve vodě a... No, ne, a pak dělají vyšetření a zjistí, že má 2 spermie, ale jedný je blbě, nebo... To jako... Takže to, že je mladší, je riziko, no. To měla jste jít na druhou stranu, protože tam jsou ještě zbytky jako... Zbytkáče nějaký, prostě. Zbytkáči plodňoušů, no. Tohle jako vymírá, ale tak... Třeba tady tak jenom blbneme, třeba to bude dobrý, no tak... Tak já když tak, kdyby bylo nejhůř, tak se poptám Ivanky a jestli třeba... Počkejte, ale já zase nejsem nějaký námezdní, jako... Počka, a to já neříkám, že by to bylo zadarmo. Máte představu, že jsem nějaký hodinový manžel, nebo... Ale kde pak? Ale na druhou stranu se mi zdá, že to je trošku díra na trhu. Protože přece ta sterilita těch spermabank. No, to je nepříjemná, ale kdybyste takhle se nabízel, jako... Tak to je podle mě... A můžete mi říct, jak si představujete... ličtější přístup. Jo, a můžete mi říct, jak si představujete tu nabídku? Že bych dal fotku úspěšný někam svoje... Úspěšný v nejlepším. Že bych dal fotku a jsem tady, že bych tam napsal... To samozřejmě. A jsem připraven, nebo... Vlastně tak, no a dal byste si podmínky, že jo? Jestli je potřeba zajet na nějakou exotickou dovolenou, nebo stačí Šumava, nebo... Jo, že já bych jako si určil... Přesně tak, aby to i pro vás samozřejmě mělo no, ještě nějaké jo, benefity. Jo. Čili, dobře, abych řekl, ale leda v Brazílii... Přesně tak. Já potřebuju klima... Je to tak. ...stravu, do toho mám první 3 neděle přípravu...
Pak mám 14 dní odeznívání. No. Čili je to na 3 měsíce program narvaný. Je to facha. Je to facha, no a pak samozřejmě ještě je to bez záruky, že jo. Tak to každopádně, ale tak na to už byste musel mít fakt dobře ošetřenou smlouvu. Já to vidět, jak s váma by se to snadno domluvilo. Vy já máte vám... takový věcný přístup k tomu. Já bych vám dělal manažerku. Jo, to by bylo dobrý. Honzo, tak mám tady 3 kusy na léto. Budeš odvázaný. Já bych s tím ještě počkal chvíli a když tak se pak domluvíme. Dobře. Ale zase mít blbou blondýnu jako manažerku by se mě líbilo. To by mohlo působit docela dobře. A jaký bychom tomu dali slogan pracovní? Já nevím, tak třeba... dítě s citem, nebo... Dítě s citem? To je divný, ne? Dítě s citem. Jakože, jako já jsem to hodně zkrátila, ale že ta výroba dítěte s citem... Ne, to chápu, ale dítě s citem je divný, když to nabízíme jako službu za praxi. Ne, že jste citlivý u toho. Jo, já, jako, že jsem citlivý. Že to není doktor, který přijde až... Jo, takhle, no dobře, ale... Ale že to prostě jste vy, který umí navodit atmosféru, popovídat si i to. To já bych ale nesliboval. Tak to zas ne. Jestli chceme mít kvalitní biznis, tak je potřeba prostě těm lidem nabídnout něco opravdu výjimečného. Jo, takže já tam budu žvanit 3 neděle. Samozřejmě. Tak to ušetříme, bude to třeba hoďka denně u večeře. Není problém, to se dá všecko sepsat. To by šlo hoďka denně u no, večeře. No, vidíte. To by, teda takhle. Platneme si. Šlo by to během večeře, ne dlouho po večeři, protože se mi malinko zatáhne pak hlava. Ale... Dobrý, tak jsme domluvení. Jsme domluvení. Tak to rozjedeme. Iva Pazderková.